Posloucháte dopolední radiožurnál. Mým hostem je podnikatelka, ale zároveň vojákyně v aktivní záloze v hodnosti praporčice Petra Horáková-Krištofová. Tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Moc jsem ráda, že jste si na nás udělala čas, protože abych řekla našim posluchačům, tak teď aktuálně se svým manželem, který je kariérním diplomatem, žijete v Helsinkách. Ano. Takže usuzuji, že proběhlo nějaké vojenské cvičení. Vy jste si jako vojákyně v záloze odcvičila, teď se budete vracet domů. Je tomu tak. Fakt. Ano. Jak dlouho trvalo takové cvičení? Tohle bylo velké vojenské cvičení. My každý rok na podzim máme velké podzimní cvičení. Trvalo 10 nebo tuším 11 dní a bylo pod taktickým námětem, kdy jsme si vlastně všichni z našeho týmu vyzkoušeli naše specializace přímo v terénu. Když jste byla malá, bylo vám líto, že holky nemůžou na vojnu? Strašně. Bylo mi to strašně líto, protože můj tatínek, který sloužil v Dolním Žandově jako řidič, tak je asi jedním z mála, kdo má jako dobré vzpomínky na vojnu. A celé dětství jsem poslouchala dobrodružné a vtipné zážitky mého otce. A měla jsem pocit, že to potřebuju taky zažít. No, ale tatínek říkal potom, že holky na ty dva roky nemůžou. Nemůžou. A dědeček byl legionář? To byl prastrýc. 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 Ten byl z Olomouce a údajně bojoval na Pijavě. Česká obec legionářská má na webu vlastně seznam legionářů a já ho tam opravdu našla, tak jsem to ještě doplnila o fotografii, kterou mám. A dokonce jsem našla badatele, který údajně právě monitoroval cestu tohodle, jakoby tohodle uskupení vojenského. Takže čekám, až mi v poště přistane ten dokument nebo ta práce, kterou ten badatel psal a možná se dozvím něco o, vlastně o historii mojí rodiny. Já jsem si vás našla na www.deníkvojinky.cz a bavila jsem se královsky. Přiznám se. Ten nápad, že se přidáte do aktivních záloh, ten vznikl jak? No, my jsme po roce 2000 s manželem zaregistrovali, že vznikají první jednotky aktivní zálohy. Jenomže v tu dobu jsme promovali, pak jsme sebrali, pak jsme dělali děti a byli jsme tak jako různě v zahraničí. Aha. A nebyl čas na to jít do armády, protože na to prostě musíte si vyhradit ten čas na ten základní kurz. Takže jsme museli počkat vlastně na dobu, kdy naše děti dorostou do věku, kdy budou ochotny strávit s tatínkem nějaký ten čas. Můj manžel to teda odpískal, protože věděl, že se svojí prací si nebude moc dovolit odjet v tomto období na 3 týdny do Vyškova. To byl covidový režim, takže vlastně to cvičení trvalo 3 týdny. Ale mně tam právě vzniklo tohleto okno. A říkala jsem si, tak buď teď, anebo nikdy, protože potom za měsíc už odlétáme na 5 let do Helsinek. A holčičkám bylo kolik? A holčičkám ten den, kdy jsem odjížděla do Vyškova, tak ten den Johance bylo 9 let. Takže jsem jí ráno v 5 dala pusu na čelo a odjela jsem směr Vyškov. A Sofie byla o 4 roky starší. Tak manžel to měl jistě pod kontrolou, ale když žena přijede na přijímač vlastně poprvé, ano. Asi vás tam bylo hodně málo, děvčat, bych si tak typla. Nás bylo všeobecně málo, protože v tom covidovém režimu jako lidi nechtěli jezdit. A mě vyloženě z toho KVV, z toho krajského vojenského velitelství, mi volala nějaká žena a ta mě prosila, řekla, prosím vás, jeďte, je vás málo. A pak ještě říkala, a to bylo vtipný, odpočínete si od rodiny, jeďte. A to mě fakt jako dostalo. To byl jako nádherný jako náborový pokřik. Takže skutečně nás přijelo, tuším, něco k 60. A v mém družstvu, nás bylo původně asi 16, tak jsme byli 4 ženy. Popište mi, co je to za lidi, kteří se s vámi do tohohle dobrodružství pustili. No, to je správná otázka. Tu jsem kladla hnedka mým kamarádům, co jsou vojáci z povolání, koho tam potkám. A oni říkali, no to je jako když se podíváš v MHD v autobusu, tak zhruba to jako to tam přijde, jako taková jako všeho chuť. A přišla? Ne, vůbec ne, vůbec to takhle nebylo. Byli to opravdu lidi, kteří
kteří jsou srdcaři, chtěli prostě něco udělat pro naši zem, chtěli prostě být součástí něčeho, co může být někdy užitečné. V tu dobu si myslím, že šlo zejména o takové jak tornáda, povodně a tak dál, protože nikdo nečekal, že třeba přijde nějaký konflikt, byť i to si v tu dobu člověk samozřejmě připouštěl, že se to může stát, navíc vydrillujete vlastně přísahu vojáka, kterou když si přečtete, já ji z paměti teda bohužel neumím, ale je to o tom, nebo musela jsem ji umět a už ji neumím teda, kde vlastně slibujete, že se budete připravovat, zdokonalovat a že jste ochotná položit za zemi svůj život. A to, když si tak jako rozeberete a zamyslíte se nad tím, tak vlastně ten člověk, který ví, co vlastně musí slíbit, tak to už proto se vám tam opravdu sejde taková specifická skupinka lidí. Byli to zejména mladí lidé, já jsem tam byla nejstarší v tom našem družstvu, a byli to studenti, byli to podnikatelé, byl tam třeba řidič autobusu, bylo tam hodně lidí, kteří pracují ve zdravotnictví nebo sociálních službách. Petra Horáková-Krištofová je podnikatelka, ale současně vojákyně v aktivní záloze v hodnosti praporčice. Vy jste chtěla udělat něco pro svoji vlast. Tečka. A nebo je tam ještě nějaká další věta, proč jste se rozhodla, že vstoupíte do aktivních záloh? Tak on je to takový balíček. Tak předně s manželem sloužíme už 20 let vlastně v zahraniční službě. Slouží naše děti, je to prostě něco, co děláme pro naši zemi. A to, že jsem vstoupila do aktivní zálohy, mi připadá takový jako upgrade, protože jsem, myslím, docela dobře fyzicky zdatná, mám kladný vztah k zbraním. A vlastně ještě vlastně navíc se tady nabízela ta šance splnit si ten dětský sen, jo. Že přece jenom jsem si říkala, hele, až jednou budeš v tom důchodu, tak tě to jednou bude strašně štvát, že jsi to nezažila. Tak já se vidím v důchodu, jak sedím v tom houpacím křesle, a budu říkat, já jsem to zažila. I kdybych třeba zítra z nějakého důvodu musela skončit, tak budu ráda, že ty 3 roky prostě, že jsem to zažila a něco se naučila, něco jsem určitě předala a k něčemu jsem možná ty 3 roky byla. A to je důležitý. Budu citovat jenom titulky kapitol z deníku Vojínky. Komplexák, granáty, hlavně nepoblejt nad praporčíka, zbraně, frčky, jídlo, ustrojení, drsňárny, ostré střelby, pičovole a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak, do čeho se pustíme? Do které z těch kapitol se vám nejvíc chce? Mně je to úplně jedno, něco si vyberte. Vyberte vy to, co vlastně nejvíc charakterizuje člověka, který přijde na přijímač do aktivních záloh a neví úplně tak, co od toho může čekat. A představuje si prostě to nejhorší z černých baronů. Protože to bohužel je mistrovsky napsané dílo a všichni ho máme v hlavě. No, já myslím, že to, co nejvíc lidem běhá v hlavě a na co se mě nejvíc ptají, tak to je ta náročnost. Každý ho strašně zajímá, jak moc je to náročný. Skoro každý mi píše, kolik toho uběhne, kolik toho nazvedá a tak. A já jim píšu, že odpovídám jim, že to je strašně dobře, že se připravujou a že se to měřej a tak, ale že je opravdu rozdíl jít si ráno zaběhat do stromovky, hezky vyspinkanej, po kafíčku, nějaký banánek, trošku pár datliček, aby měl člověk tu energetickou zásobu. Aha. No a pak běháte těch 10 kilometrů, 15, no a pak zase, že dáte si spršku, dáte si protein a jdete třeba do kanceláře. No jenom, že takhle to ve Vyškově nefunguje. Tam si nedáte ráno žádný kafíčko, rozhodně nebudete vyspinkaná. Rozhodně si nedáte potom sprchu, potom cvičení, třeba hnedka ráno po rozcvičce, která může být opravdu divoká. A rozhodně si nedáte protein. Takže veškerá ta fyzická náročnost tam vlastně probíhá vlastně v rámci spánkové deprivace. Nebyla žádná regenerace v době, kdy my jsme měli ten 3týdenní covidový výcvik, který běžel opravdu non-stop. Prostě jdete spát třeba o půlnoci a v 4:30 máte budíček a ještě mezi tím třeba jsme hlídali zbraně 2 hodiny. Takže vlastně podávat fyzické výkony vlastně v takovém rozpoložení je opravdu něco jiného. Takže určitě je potřeba se připravit na to, že to není jenom o tom, že jsem jako hodně, že mám hodně naběháno, ale je to určitě i o tom, že si musím třeba, já nevím, jestli to jde natrénovat, já to trénovala tím, že jsem matka,
Že vlastně že matky budou mít výhodu v aktivních zálohách. Jednoznačně, jednoznačně. To je taky to je to téma, které si tam taky můžeme zmínit. Opravdu tím, že vlastně jsme zvyklé vstávat dětem a potom podávat přes den ty výkony, tak to spánková je výborná. Spánková deprivace natrénovaná, že jo? Naprosto. Malá polní, velká polní, kočár, dítě, nákup, to prostě všechno jako se tomu jako podobá. A myslím si, že když prostě jste matka, máte tyhle ty zkušenosti, tak to je docela dobrý předpoklad jako zvládnout vojenský výcvik. Mm-hmm. No a odpočinula jste si od rodiny, jak říkala ta dáma, která vás draftovala do telefonu? Rozhodně jsem si odpočinula a to bylo docela zajímavé, že já jsem dala pokyn dětem, že mi nemusí psát a volat pakli, že to nebude nutné. Ono teda takhle, ten mobilní telefon stejně ležel celý den na pokoji a dostala jsem se k němu až o půlnoci. Takže SMSek tam bylo opravdu poskrovnu, ale vím, že kluci třeba na tajňačku jako volali různě ze záchodků domů. Dospělí muži, chcete říct. Dospělí muži, no. Mm-hmm. A byli z toho hrozně naměko, že slyšeli ty děti. A já teda musím říct, že jsem fakt asi teda jako vorvaná matka a ty 3 týdny, jako jo, měla jsem fotky sebou, do nějaké míry se mi stýskalo, ale neměla jsem potřebu jít na záchod a telefonovat tam dětem. A zjišťovat, co se doma děje. Přesně tak. Posloucháte dopolední radiožurnál. Petra Horáková-Krištofová je v aktivních zálohách. Kdyby se cokoliv zlého stalo, co se stane s vámi jako s aktivními zálohami? Kdo vám bude volat? Jaký bude ten postup? No, kdo mi bude volat, to opravdu netuším. A předpokládám, že by přišel povolávací rozkaz. Předpokládám, že by byl vznesen požadavek, ať se dostavím ke své jednotce. A tam bychom všichni dělali to, k čemu jsme byli doteďka cvičení. Já jsem byla cvičena 3 týdny ve středním technickém učilišti nebo ve střední technické škole Ministerstva obrany v Moravské Třebové. Takže si umím část vašeho výcviku docela dobře představit. Jsou chvíle, kdy to člověku jde snadno, jsou chvíle, kdy se dostavuje určité zoufalství. Kdyby se někdo chtěl dát vaší cestou, ať už žena nebo muž, kteří nás teď poslouchají a vstoupit do aktivních záloh. Kdy vám bylo těžko? Kdy mi bylo těžko? Hmm. Těžko mi bylo po prvním týdnu, nebo respektive během prvního týdne, kdy jsme měli instruktora, legendárního instruktora, který byl jako velký drtič. Tomu odcházela spousta lidí a je fakt, že po tom týdnu nás 16 zůstalo asi 6. A to je ale velká úmrtnost, omlouvám se. Je to velká úmrtnost a důkaz určité odolnosti. Nedali to kvůli němu? No ano, ano, přesně tak. Popište mi, co s vámi tak náročného dělal, že to 10 lidí vzdalo. No tak už to začalo tou rozcvičkou, kdy si instruktor tak jako svižně s náma vyběhnul. Pak teda jsme někam doběhli, čekalo se na ty, kteří doběhnou, teda jako za námi, protože ne každý byl schopen třeba v tom tempu běžet. No a pak si pan instruktor třeba vybral nejhrubší asfalt, to už jako věděl, kde ten nejhrubší asfalt je. No a tam jsme tak jako dělali ty různý kraby a medvědy a tak, takže jsme potom do večera jsme si ošetřovali rozedrané dlaně, ale to jsou takové ještě jako relativně maličkosti, které jdou přežít. Ale vlastně v takovém tempu vlastně běžel celý den. To znamená, že potom přesuny na střelnici byly opět zrychlené a když máte na zádech malou polní, tam může třeba vážit už sama o sobě. 12 kilo? Malá bude mít pro mě tak 8 třeba. Hmm. Ale máte vlastně kolem krku 2 zbraně, to už jste na 6 třeba kilech, protože jsme každý měl třeba brena a vlastně kosu. To je samopal vzor 58. Děkuji. Teď prostě běžíte do kopce, tak to fakt je docela náročný a tam se vždycky čeká na toho prvního, kdo odpadne. A první, kdo odpadne, jde na nosítka. A to znamená, že to tempo se vlastně snižuje. Takže mm-hmm. jsem vždycky čekala, kdo odpadne. Ten dotyčný šel na nosítka a tempo se jako snížilo. Jenomže tím zase, že byl chlapec na nosítka, vždycky odpadl chlapec teda. Nikdy ne žena, jo? Ne, nikdy mm-hmm. žena. Tím, že chlapec šel na nosítka. Tak vy ho nesete potom, ne? Tak 4 chlapy ho nesli. Mm-hmm. Zrovna tenhle ten jeden konkrétní, co odpadával, tak toho by neunesli 4 ženy, si myslím. To opravdu jako byla velká váha. Ale my jsme měli jeho baťoch a jeho zbraně, takže taky jsme si jako s děvčaty zmákli.
A tohle prostě, když se děje každý den a máte to prostě do té půlnoci a ještě klikujete, protože třeba řeknete špatně tu přísahu nebo si popletete nějakou hodnost, ze které jste zkoušena, tak ty lidi to nedají ani fyzicky, ani psychicky po tom týdnu. Takže tam jsem si hrábla docela, ale v okamžiku, kdy jsem se dozvěděla, že od druhého dne budu mít jiné instruktory, tak jako světla naděje, že to bude lepší a bylo to úplně výborný. A když tohle člověk absolvuje, je to dobře nebo špatně? Mně je líto, že odpadli lidi, který dle všeho na to měli. Že to byli lidi, kteří prostě potom, kdy museli furt dokola třeba dřepovat nebo dělat jiný nesmysly, že jim prostě během toho týdne odešly kolena. A tyhle ty lidi, kdyby měli jinýho instruktora z jiného družstva, tak jsem si stoprocentně jistá, že by ten výcvik zvládli. Takže mě jako daňovému poplatníkovi bylo líto, že vlastně tam nastoupili lidi prostě vybavený, stálo to určitě jako spoustu peněz a pak vlastně odešli, protože jeden instruktor, který už tam teda není, my jsme byli jeho poslední jako berušky, se kterými si ještě takhle zacvičil, takže kvůli němu vlastně takhle jako skončili. Škoda. Na vojnu chtěla už jako malá holčička, ale tehdy jí v rodině vysvětlili, že holky na vojnu nechodí, ale na vojnu se přece jenom dostala. Petra Horáková-Krištofová je podnikatelka, je také vojákyně v aktivní záloze v hodnosti praporčice. Já se vrátím k vašemu soukromému životu. Teď jste s manželem, který je kariérním diplomatem v Helsinkách, máte dvě děti. Je pravda, že občas, když váš manžel je pozván na nějakou akci, tak vy ho doprovázíte v uniformě? Standardně ho doprovázím pochopitelně v šatech nebo v kostýmku, ale když je pozvaný na vojenskou recepci, kde je napsaný dress code jako první uniforma a jako druhý jakoby společenský oděv, tak se vždycky ušklíbnu, řeknu, ha, ty zase nemáš co na sebe. Chudák manžel. A já jdu v uniformě a on jde v obleku. Je to známka nějaké hrdosti, je to rodinný hec, nebo jak si to můžu vyložit? Tak určitě poprvé to byl trošku hec, protože jsem věděla, že manžel bude koulet očima a bude říkat Ježíš Maria v uniformě, ale on když mě viděl v té slavnostní uniformě, tak mu jako srdce zaplesalo a říkal, a to je fakt dobrý. A určitě v tom je hrdost a jednoznačně. A taky jako jsem ráda, že můžu ukázat, že manželky diplomatů nejsou jenom jako nějaké doprovázející osoby nebo nedej bože kus nábytku, ale že to jsou prostě ženy, které mají svoje kariéry, svoje sny, svoje životy. Takže potom na té recepci samozřejmě to trošku vzbudí pozdvižení, protože zejména poprvé, když mě vlastně lidé, ti diplomaté vždycky viděli v kostýmku nebo v šatech a najednou jsem tam přišla v uniformě, tak se okamžitě ptali, jako co se jako stalo, tak jsem mi vysvětlila, že jsem vojákyně v aktivní záloze, jak to u nás funguje v České republice, jaký máme systém. A manžel tenkrát určitě, mám pocit, ten večer poprvé, co jsme tam přišli, tak sebral nejvíc vizitek, že spousta lidí za ním chodila a ptala se. A dokonce i lidé s českými kořeny vlastně viděli, oni viděli vlastně vlajku České republiky, tak za náma šli a hlásili se a to bylo hrozně milý. My máme pořád takovou optiku, která se dívá na armádu nebo na vojenské zálohy, i když už se spousta věcí změnilo skrz ty naše legendární již zmíněné filmy. Ale je fakt, že když jsem byla ve Spojených státech, tak tam prostě za vojákem přišel člověk, který úplně neznámý mu podával ruku a říká thanks for serving the country. Děkuji vám za to, že vlastně sloužíte vlasti. Když vy řeknete, že jste v aktivních zálohách, tak jak to lidi berou? Berou to moc dobře a zajímají se o to, což je strašně fajn, protože ta armáda opravdu jakoby ušla obrovský kus cesty. Všichni známe právě filmy Barony a Tankový prapor a ta armáda je úplně někde jinde. A já myslím, že veřejnost to tak vlastně i vnímá, protože během covidu, během tornáda, během povodní, konec konců třeba i když jsme vlastně evakuovali z Afghánistánu ambasádu a naše tlumočníky, tak armáda vlastně odvedla obrovský kus práce a já myslím, že to jako veřejnost vidí a že to povědomí o armádě vlastně už je vlastně úplně jiný. Byla jste holkokluk? Jo, jednoznačně.
Jednoznačně. Právě se snažím, protože ženy většinou nemají k armádě takhle blízko, pakliže tam není nějaká rodinná tradice anebo tohleto myšlení. To znamená střelba ze vzduchovky, papíry na krátké, dlouhé zbraně, to všechno proběhlo. To všechno proběhlo, ale aby právě posluchači nebyli zmateni, tak když se jakoby porozhlídnu u nás v jednotce, tak tam máme opravdu jako vyloženě něžná děvčata a úplně normální chlapy. Nejsou to žádní rambové a predátoři, ale jsou to prostě zdravotní bratři, jsou to lidé vlastně ze samospráv, lidé pracující ve státním sektoru, takže to rozhodně tam nejsou žádní jako militantní lidi, kteří jako spí. Šílenci. No, ani náhodou. Jak udržujete svoji kondici, aby vlastně ta doba mezi cvičeními prostě se nepodepsala na tom, že až vyběhnete příště s instruktorem a bude to hodně náročné, takže nebudete stačit. No, s náma už nikdo neběhá naštěstí. Ono, ten drill je opravdu jenom věcí Vyškova, ale u nás potom už vlastně na jednotce samozřejmě, že musíme být všichni jako fyzicky zdatní, ale naštěstí teda tam po nás takhle nikdo nedupe, tam je to opravdu jako úplně na pohodu, ale samozřejmě tam se totiž předpokládá, že jsme dospělí lidé, kteří tak nějak jako vědí, že když jsou někde zařazení a mají splnit určité fyzické předpoklady nebo fyzické přezkoušení, vlastně správně fyzické ověření, takže se na to připraví. To znamená, že opravdu teda chodím běhat, ideálně každý den, pakliže teda ve Finsku zrovna nenasněžilo čerstvých 30 cm sněhu, a chodím do posilovny a snažím teda se opravdu jako snažím opravdu na sobě pracovat, protože to, co se dost často někde píše, že to, že jste v aktivní záloze, tak vám zvýší fyzičku, tak samo o sobě vám to fyzičku nezvýší. Tam se čeká, že přijdete připravená. Takže je potřeba se připravovat. Vy jste říkala, že byste mě ráda viděla ve Vyškově, když jsme si podávali ruku a vstoupili jsme do tohohle studia. Můžu se zeptat, proč? No tak jasně, tak vy jste sportovkyně, tělem i duší. Lezete po horách, to znamená, že nejste žádný ořezávátko, nepotřebujete nikde, jako nepotřebujete hotely, nejste rozmazlená. Působíte hrozně friendly, myslím si, že máte ráda kolektivy, tak já vás úplně vidím jako opravdu jako jednoho z těch, kdo si dá to dobrovolné vojenské cvičení, což je věc, která je absolutně nezávazná. Nemáte potom žádné další povinnosti vůči armádě. Dá vám to vhled do vlastně, můžete nahlédnout pod pokličku armády. A navíc byste byla asi skvělá inspirace pro ostatní. Já nevím, není už v 55 letech trochu pozdě? Není vůbec pozdě. Navíc paní ministrině Černochová nedávno prohlásila, že by chtěli vlastně mít záložníky až do věku 65 let, takže vy byste mohla ještě 10 let sloužit. Proč nepřemýšlíte o kariéře u armády, když vás to tak baví? No to už je pozdě. Na to už je fakt pozdě. Já mám prostě opravdu svůj život vlastně, nechci říct nalajnovaný, protože to je to nejhorší, co si člověk může myslet, že někam jde a jestli chcete rozesmát Boha, řekněte mu své plány. Takže lepší neplánovat, ale prostě mám pocit, že ten směr mám daný. Navíc musím být jaksi kompatibilní s mým manželem, který se věnuje velmi důležité profesi 20 let. A my jsme prostě tým a musíme kráčet spolu. Takže jsme to vymysleli tak, abychom byli kompatibilní, já si splnila svůj sen a zároveň manžel mohl pokračovat v tom, co je taky moc důležitý pro tuhle zemi. Vy jste ale neposedná. Myslím si, protože když jsem se podívala na vaše kurikulum, víte, vy jste s manželem studovala stejnou školu, mohla jste jí dělat diplomaci jako on. Ano. Pak jste zjistila, že na ministerstvu to není úplně váš šálek kávy, vrhla jste se na podnikání, mezitím jste stihla založit nadační fond, nebo spolu založit, který vlastně pomáhá nemocnici u Apolináře v Praze a spoustu dalších věcí. Kde se to ve vás bere? No já myslím, že tak nějak těmi životními zkušenostmi a tím, co se jakoby přihodí, tak mě to vždycky jak někam jako popostrčí. Takže já bych nadační fond bych třeba nezaložila, kdybych neměla svoji osobní zkušenost. Když jsme byli s manželem v Bulharsku, tam jsme vlastně přijali s novorozenou dcerou Sofií do Sofie.
má štěstí, že jsme nejeli do Kuala Lumpur. A tam jsme prostě, jsme si řekli, že bychom po 2 letech mohli přidělat sourozence. Bohužel nedopadlo to úplně dobře. Měla jsem mimoděložní těhotenství a z toho vyplynuly strašně velký komplikace, se kterými si Bulhaři úplně nevěděli rady. A já jsem strávila mnoho měsíců v nemocnici a tomu utrpení učinil přítrž pan profesor Mára, když jsem byla vlastně schopná převozu do Čech. A jako poděkování jeho týmu, který se vlastně zachoval fantasticky, tak vlastně tak jsem založila ten nadační fond, který financuje technologie pro endoskopické sály. To málo kdo ví, že u Apolináře, každý říká, jo, to je ta porodnice, ale u Apolináře jsou nejstarší endoskopické sály, jako gynekologické, kde se šetrnými metodami operují ženy, které mají vlastně problémy v malé pánvi. A to jsou typicky vlastně onkogynekologická onemocnění nebo problémy s otěhotněním, endometrióza a tak. A právě, aby ty ženy byly operované těma nejlepšíma technologiema, tak potřebujete hromadu peněz, protože technologie jdou stále kupředu a pojišťovny nestíhají. takže proto nadační fond. Mě by to samotnou nenapadlo, ale osud. Já vás poslouchám a říkám si, co tahle žena asi ještě dokáže. Nechce se mi úplně věřit, že budete se svým manželem tým a budete neustále kráčet. Manželský tým budiš, ale když slyším vaše vyjadřování, když vidím váš rozhled, když slyším, jak mluvíte, protože máte školu tady Dismanova souboru z tohoto domu, tak si říkám, tohle tady určitě neskončí. Máte nějaké sny do budoucna? Každý člověk má nějakou, nebo ne každý, ale spousta lidí, zejména vašeho typu, má nějakou představu, kudy by se ta kariéra, ta profese, ten život mohl ještě ubírat. A já už úplně takhle jako nepřemýšlím na tou profesí. Já spíš přemýšlím nad mými dětmi. Takže pro mě je důležitý, aby byly děti v pohodě, aby dobře dostudovali, protože dcera mladší Johanka má dětskou mozkovou obrnu, narodila se nám právě v Bulharsku právě s určitými komplikacemi, tak mám sny, aby prostě moje děti vystudovaly a byly spokojený. A pak mám prostě sen jednou s manželem se dožít ve zdraví důchodu a starat se o vnoučata. To jsou takový jako už jako takový jako normální jako plány, jak bychom chtěli, aby to bylo. Ale samozřejmě víme, že nic není automatický, nic není na jistotu, nic není garantovaný. Když se podívám na situaci ve světě, tak samozřejmě jsem taková trošku nejistá vlastně, co bude. Takže já bych si opravdu nemám žádné osobní velké ambice, ale přála bych si, aby jsme všichni prostě tady za 10, za 20, za 30 let tu zemi měli furt takovou, jakou ji máme, protože je krásná. I když nadáváme občas a můžou nás štvát politici a můžou nás štvát prostě lidi na sociálních sítích, tak se vlastně máme furt hrozně dobře. Petra Horáková-Krištofová, dneska můj host. Máme se dobře, naše země je krásná, že se nám opravdu dobře, já jsem si toho vědomá. Je si toho člověk víc vědom, když stráví hodně profesního života mimo? Jednoznačně. Jednoznačně. Samozřejmě venku vidíte i nějakou inspiraci, říkáte si je, hele, tak takhle by to bylo hezký, kdyby to fungovalo v Česku. Ve Finsku je spousta inspirace, že jo, ve školství, ve zdravotnictví a tak. Já bych přestěhovala ta jezera a to moře třeba. Ale máte pravdu, je tam bezpečno, hrozně moc bezpečno. Všechno tam docela dobře funguje. Jsou tam milí lidé, rozhodně ne studení a lidé, kteří nechtějí komunikovat, takovou zkušenost nemám. Ale právě třeba, když jsme byli v Bulharsku, tak Bulharsko je krásná země, má krásnou přírodu. Bulhaři jsou strašně milí, strašně laskaví, štědří. Dali by vám to poslední, co doma mají, jenom aby vás prostě jako hosta mohli pohostit. Ale třeba právě to, že jsme viděli, že v Sofii před lékárnami postávají důchodci a žebrají o peníze, aby si mohli koupit léky, tak to právě člověka hnedka nakopne a říká si vlastně, jak se opravdu máme dobře. Co vám chybí, když jste ve Finsku? Tady z našich domácích reálí. Z domácích reálí. Já nechci, aby to znělo povrchně a dostanu za to doma asi vynadáno, ale mě třeba chybí točený pivo. Jako to je opravdu hodně povrchní, ale je to jako samozřejmě věc, která jako by zásadně chybí. Ale abychom nebyli úplně povrchní, tak samozřejmě mě chybí rodiče, chybí mi přátelé, protože ti přátelé se opravdu hodně těžce jako dělají, když někam přijedete, tak najít dobrého přítele. Mám teda štěstí na vynikající sousedku, paní, co bydlí u nás v ulici. Ta se stala vlastně mojí první kamarádkou. Ale v zásadě jsou to přátelé určitě.
S Petrou Horákovou Krištofou se ještě vrátím k deníku Vojinky, www.denikvojinky.cz. Najdete tam spoustu příběhů. Vy jste říkala, ať si jeden vyberu. Já jsem si teda vybrala nějak během toho našeho rozhovoru Koťátko. Ah, Koťátko, no. Tak příběh Koťátka, ten den, kdy ten zlý instruktor, který už ve Vyškově není, takže ničeho se nebojte a klidně se do Vyškova přihlaste, tak ten odešel a měli jsme být přiřazeni k jinému družstvu. A já měla hroznou radost. A nějaký prostě instruktor jiný vzal tu naši šestici a vedl nás do nějakého jiného patra, kde na nás měl čekat nový instruktor. No a jak jsme tak šli do toho patra, tak zahalekal tenhle ten instruktor, říká, hele, vedu ti Koťátka. A já jsem mňoukla, měli jsme roušky všichni a já jsem jako zamňoukala, protože řekl Koťátka, no jenom, že ze dveří vyšel pan instruktor a já jsem takhle se podívala na tu jeho frčku, vidím rotmistr a pod tím bylo napsáno Koťátko. Takže přede mnou stal rotmistr Koťátko a tím, jak jsem mňoukla, tak jsem se jednoznačně zapsala tam. Takže takový to, co říkali hnedka na začátku, snažte se nevyčnívat a neupozorňovat na sebe, tak toho jsem nedbala. Mm-hmm. A on to teda, pan rotmistr Koťátko, to vzal velmi, jako velmi dobře a zasmál se tomu. Nicméně, když nás potom odvedl k našim kolegům, k našemu novému družstvu, tak řekl, kolegové, vedu vám tady vaše nové kolegy a máme tady Vojinku Horákovou, která krásně mňouká. Předveďte. Takže jsem mňoukala, pak se ozvalo, že teda od jiného instruktora, že mám mňoukat procítěnějc, takže jsem mňoukala procítěnějc a byla to obrovská legrace. To teda taky avizuju, že teda opravdu člověk jako se nesmí brát moc vážně, když jde do toho Vyškova. Je tam spousta legrace a no, doporučuji. Dobře, www.denikvojinky.cz bude pokračovat? Bude pokračovat, ale jako deník praporčice. Máme se na co těšit. Petra Horáková Krištofová, host Radiožurnálu. Děkuju, že jste si v té krátké chvíli mezi návštěvou domova a vojenským cvičením udělala čas na náš rozhovor a ať se vám a vašim kolegům ve zbrani daří. Já vám moc krát děkuju a kdybyste se rozhodla absolvovat dobrovolné vojenské cvičení, tak budeme moc rádi. Na každém rekrutačním středisku vám dají informace, nebo mi zavolejte a já vás tam dovedu. Děkuju moc krát. Lucie Výborná od mikrofonu nic neslibuje, přeje dobrý den, ať se dneska daří i vám.